Nazdar ksichti, já vás hrozně moc zdravím, dneska vás zdravím z Mercedesu EQE, je to ta nízká základní verze, ne SUVčko, mám to půjčený pouze na 2 hodiny, takže jsem se rozhodl, že vám natočím krátkou recenzi, kde popíšu, jaký mám pocity z té jízdy, popíšu tady vlastně ty displeje, infotainment, jak se tady sedí, jaký jsou materiály, jaké je kufr, jak je to tady s prostorem, ale celkově prostě nějakou v krátkosti řeknu, jaký mám pocity z celkového toho auta. Já se jdu teď projet, jedu z Ústí po dálnici do Lovosic a potom podél Labe z Lovosic zase do Ústí. Takže já to jdu nahodit, zapnout, doufám, že to dokážu, protože tady je těch camfrlíků tlačítek nějak moc a opravdu mám to teď 3,5 minuty to auto, takže mi držte palec a já se vrhnu, samozřejmě při té jízdě vám natočím nějaký ty videa a potom nějaké to shrnutí a popisy a tak dále. Takže jak jsem řekl, držte mi palec, já to jdu nahodit a jedu. A už jedem. Hned jsem si vlastně našel tady ty zvukové profily pro akceleraci. Takže pokud vám vadí, že elektroauto je potichu, tak si můžete zvolit z jeden těchto 3. Transformers. Ten vpravo úplně, ten poslední, ten je nejdrsnější, tak jsem si ho tam nechal pořád. Konec hračiček a trošičku si za jízdy proklikám, prohledám menu, co bych si tam mohl ještě nastavit, abych byl ještě větší drsoň. Moc se omlouvám za to občasné praskání, ale mám debilní držák na mobilu. Mně se prostě ta navigace v Mercedesu hrozně líbí. Jak tou rychlostí, tak i tou grafikou, těma informacema, co ona tam zobrazuje. Fakt super, budu o tom ještě mluvit, ale teď si ještě zahraju s tou akcelerací. Pořád, ale pořád jsem se musel hrabat v tom menu. Aspoň něčem jsem se zajistě mohl hrabat, když jsem jel sám, že jo, pánové? Tak já si myslím, že tohle by mohlo stačit, aby toho nebylo moc. Já to někam zaparkuju a budeme si o tom povídat dál. Přístrojová kaplička je docela konfigurovatelná, můžete si jak tady přepínat vlastně ty středové věci. Taky samozřejmě můžete si přepnout úplně styl, že si z klasického dáte na sportovní nebo na decentní, jo, budíky. Tady si můžete ještě měnit různě barvy, že jakou by vám, jaká by se vám nejvíc líbila. Můžete samozřejmě i navigaci, mapu, což je poměrně běžný, nebo asistenty, pak mě to připomíná Teslu, jako display od Tesly, Tesly X myslím. Servis, tady jsou prostě klasické informace o teplotě, pneumatikách a tak dále a tak dále. Takže to je asi hlavní display, poměrně výborný rozlišení se mi zdá. Opravdu můžete si tam našaškovat, co chcete, různě si s tím hrát, tady máte různý prostě eko, jak jsem jel, dneska jsem jel jako dobytek, takže od resetu má tohle to auto za 5277 km spotřebu 23,9, což je na takovouhle velkou káru
poměrně slušný, v podstatě odpovídá to tak nějak běžným spotřebám v autě, u aut této velikosti a váhy. Já jsem dneska ujel, nebo teď jsem ujel 50 km za 30,6, ale byla tam dálnice a furt jsem akceleroval, hrál jsem si s tím, jak to dělá ty zvuky při zrychlení, takže to se mi líbilo, takže jsem si prostě s tím hrál, takže tu spotřebu vůbec nějak neřeším. Co se týče nějaké rekuperace, dá se tady nastavit automaticky, já tady mám silnou rekuperaci, teď to je vyplý to auto, až už to nereaguje na ty pádla, jo, pádlama to tady všechno dělám. Můžete si tam dát automatickou, anebo prostě slabou, bez rekuperace, silnou, ta rekuperace maximálně poměrně dobrá, akorát to úplně nezastaví, nebo jsem na to nepřišel, prostě se to pomaličku potom posouvá. Hlavní displej má výborné rozlišení proti třeba Eniaku, co mám teď, který vypadá jako z roku 1980 ta grafika, protože by ten procesor asi víc nezvládl v tom Eniouši. Tady je to poměrně všechno krásně rychlý. Jako v Tesle bych to asi srovnal, neumím to přesně porovnat, co je lepší, ale mně se tato navigace líbí. Připomíná mi to, jako když jsem v dobách PCčka, měl, nebo PCčka, počítače měl výstup na televizi a pak jsem si koupil k počítači vlastně monitor s vysokým rozlišením a ty ikonky a všechno vypadalo prostě úplně jinak, úžasně, úplně perfektně. Takže samozřejmě na dobíjecí stanice jsou tady vidět, tam udělám takhle detail, můžete si s tím různě šašit, jo, tady těch nabíječek i na ústí je docela dost, já stojím teď u Makra. Tohle je takovýto základní zobrazení, že máte navigaci. Potom vlastně tady přejdu do domény, dvakrát musím, kde najdete EQ, tam jsou v podstatě všechno, co se týče nabíjení, můžete si tam přepínat vlastně na dojezdy, různě si povypínat ty komfortní spotřebiče, tím si prodloužíte spotřebu. A tady máte potom graf spotřeby, můžete si to různě přepínat časovým úsekem. Na kilometry jsem na to nepřišel, mám to opravdu chviličku, ale i tohle to stačí. Tohle by se mi líbilo, tohle by měl mít každý elektroauto, tyhle ty grafíčky, je to docela hezký. Mně se to líbí v Tesle, jak to mám, jo. Takže dám zpět, tady je zase zpět, jo. Aplikace, tam jsou nějaké blbosti, neřeším, jako... U Tesly vůbec neřeším ani hry, tohle je prostě mimo úplně, sakra. Store, tam si asi dokupujete další věci, mě to tady asi nenaběhne, já teď netuším, přemýšlí, nechám ho přemýšlet a jdeme dál. Tak, nastavení, tam si můžete nastavit všechno kolem auta, jo, různý asistenty, blá, blá, blá. Vůbec bych to nějak nezmiňoval, opravdu tohle je jako rychlá recenze. Vozidlo, kde si nastavíte jízdu výborně, já to neumím, takže do toho se cvrknu a jsem hned v nějakém hlavním menu. Komfort, ochrana cestujících, otevření, zavření, Dynamic Select, vůbec nevím na co je. Prostě řízení si tady nastavíte, druh řízení, podvozku a tak dále. Svícení, neřeším, systém. Hlasová navigace, displej zobrazení, bla bla bla. Každý si to může vlastně personalizovat podle svého přesvědčení, jsem chtěl říct. Jo. Takže zkusím jít domeny, komfort. Tady máte prostě jaký blbosti, jako ambientní osvětlení, sedadla, nastavení topení, to si můžete krásně rozdělit. No jo, nemám to zaplý, tak já to zapnu, to auto. Tak. Nebo jsem to vypnul, nevím, ty varo, hej, jo, vidíte, neumím to. Takže si tady můžete potom rozhazovat topení na sedák nebo opěradlo, jak kdo potřebuje, což je fajn, jo. Tělesnou výšku si tady můžete nastavit i podle sebe. Tělesná výška 192, tady byl někdo podle mě, jako asi ambientní osvětlení, můžete si měnit barvičku, tohle jako, asi jako normální. V autech, to bych nějak neřešil. Telefon nemám připojený, média nemám připojený, rádio, klasický rádia, jak je dneska znáte, jo, prostě ikonky a nazdar. Navigaci, to už jsem popisoval, to je takový ten stěžejní část. V dolní části máte všechno kolem klimatizace.
nastavení. Vlevo, vpravo, přední, zadní sklo, automatiku, menu klimatizace si navolíte a tady si můžete různě, jestli chcete foukat do ksichta a podobně. Neskoušel jsem to, každý opravdu si umí pod tím představit, co tam asi bude. No a pod tím jsou ještě různý fyzický tlačítka, i když to jsou dotykáče, kde si můžete volit vlastně druhý jízd. To znamená Ečko je Eko, pak je Komfort, pak je Sport a pak je Individual, kde si nastavíte různý blbosti. Tak, co mi tady naběhne? Nevím, a už jsem zase v tom menu, co jsem byl. Takže já si dám Komfort. A to je asi tak všechno, tady vypnutí auta, hlasitost. Tady vypnutí auta, hlasitost, já bych to nezmiňoval dál. EQčko má úžasnou navigaci, hrozně se mi líbí graficky, jaký to je vysoký rozlišení, jak je to rychlý, pohyblivý. Ta grafika se mi prostě líbí, kam se hrabe Enyaq, to vůbec nezmiňuju, ale všechny ostatní auta, co jsem zkoušel, včetně Google navigace v Tesle, tahle prostě se mi líbí. Je to udělaný opravdu hezky, líbivá grafika. A couváme. Líbí se mi i ta grafika, ty doprovodné čáry. Opravdu je to udělaný moc hezky. To se mi líbí. Je tady, jak vám to znázorňuje, jak se promačkává ta modrá čára, že už jste jako docela blízko. To je fakt pěkný. No a jak se Helmut, jako já jsem vešel, mám 193 cm, 120 kg a toho místa je tady opravdu požehnaně. Když si to nastavím úplně do maxima, tak si skoro napnu nohy. Fakticky jo. Takže tohle je fakt dobrý, akorát lituju chudáka za mnou, protože tam si prostě nikdo nesedne. Ale já si to dokážu nastavit asi takhle na optimal, abych to koleno tady, jak je to krásně zaoblený, krásně si to koleno opřete a je to opravdu velmi pohodlný to nastavení. To pracovní místo pro řidiče je opravdu udělaný moc dobře. Trošičku mi vadí tady ten mrcas, mě to vychází přímo na koleno. Kdybych byl menší, což je většina z vás, to zkusím si dát do zadějc, tak budete mít nohu asi takhle pod tím, jo. To je hned lepší. Já to tady takhle prostě mám, malý mě to, malý tlačí, jo. Takže zase pro ty velký helmuty, ale není to tak hrozný, jenom prostě by to bylo lepší, by to bylo takhle, jo. To je v pohodě. Tam ta noha, to se mi krásně vejde, moje 49, jo, úplně místa dost. Ještě na 51 by se tam vešla, některý auta se mi tam nevejde noha, jako jo. No ale tady to řeším, to koleno od Enyaqa, jo, tam je ten kolenovomrt tady takovej designovej, tady nic takového není, takže to je fakt paráda, to se mi líbí. Co se týče materiálu, je to nějaká kůže, koženka, ekologická, fakt jsem si to nestudoval. Je to výborně všechno slicovaný, udělaný, vypadá to honosně, luxusně. Tohle je nějaký plast nebo cosi, já nevím. Já osobně tohle nedokážu hodnotit, pro mě je to prostě už moc takový moc luxusní, komfortní. Nechci říct snobácký, jo, protože to nechci se nikoho dotknout, ale je to na mě moc takový lesklý a takovýhle chromovaný věci. Já mám radši, když je to všechno v černý, klidně ať je to plastový, jo, tyhle repráčky, ať je to do černa zapuštěný. Mně tohle, tenhle styl nesedí. Jo, tady vlastně středový tunel, tady máte takhle na držáky, nabíječka na mobil osvětlené, nějaký USBčka. Zase se mi nelíbí tenhle klavírní lesklej lak. To je ochmatlaný, i když ono to mizí, jako jo, ale stejně je to tam vidět z určitýho úhlu. Poškrábaný to bude za chvíli, budete držet v ruce klíče, dáte si ruku a máte to, jako jo. Tady loketní opěrka, díra, jak do macochy, na bordel nějaký nastavit.
jo. Nějaký ovládací prvky, já jsem si tady roztáhl roletku, ona je rozdělená, ta střecha, na dvě části, když začnete otvírat vlastně, když začnete otvírat, tak se otvírají obě, zatahují se tady do toho středového z obou stran, do prostředka, nejde to oddělit, nebo jsem na to nepřišel, ovládá se to tady, vlastně tady tím takhle prstem táhnete, nějaký alarmy, jo, blablabla, hlášení, světlo, co bych k tomu ještě asi řekl, no. Tady sedačky, já to mám blbě, já nechci. Ono začalo zase pršet. Co se týče místa na zadních sedadlech, tak tady vidíte za spolujezdcem místa habaděj. Ty sedačky jsou komfortní, ale je to zase všechno navrhnutý jenom pro dva. Jo, ne, nečekejte, že tam budete tři. Nebo tři děti můžou být. Středovej tunel, takový nízký. Ale nevadí, já se podívám, jestli tady do nohy nedáte pod to. Je to všechno zase tam narvat si ty nohy a líbí se mi klimatizace tady ze spoda, že vám to pěkně fouká na lejtka ze zadu. No a jestli pak si sednu sám za sebe. Vypadá to na první dobrou, že místa je dost, ale ty sedáky jsou nějaký krátký, jo. Takže optika, já se tam zkusím nasouvat, takže bacha, teď ten obraz bude trošičku divokej. Tak, místo na nohy pod sedadlama, no nula, mně se tam prostě ty nohy skoro nevejdou. To je prostě, no a sám za sebe se si sednu, jo, a také se rozcápnu, tak pohoda, jo, ale je to takový malý všechno přede mnou, jo. Jo, já nevím, jak bych to ještě natočil takhle narychlo. Vepředu řidič mraky místa. Tam mi přijde, že má snad i na podlaha níž, ale to je asi nějaká jenom blbost moje. To se mi zdá. Nohy se mi jako mám zvednutý. Mohlo by to být vyšší, ale já říkám, jsem extrém. Tady sedí prostě normální lidi. 175, 170, nebo děti, že jo? Ještě menší. Takže na ně je tady prostě místa dostatečně. Co se týče hlavy. Takže na hlavu jako, když se zatáhne ta roletka, tak to mám na pleši, jako jo. Ale když je tady to sko, tak se vejdu. Ale cítím to, že se mý chlupy poslední, asi jim dám jméno, prostě dotýkají toho skla a studí to. Jo, takže, ale zase opaku, 192 cm, to je extrém. Ale když se takhle lehnu, tak se prostě vejdu. Je to dostačující, většina lidí prostě nemá 190 cm, ale má míň, jo, samozřejmě. Takže tohle bych asi nějak neřešil. Jinak dokážu si představit, že opravdu se krásně v tom sednou, lidi usnou a je to pak pohodlný, ty hlavové opěrky, ty sedačky jsou takový měkčený. Pak je to příjemné místo tady. Ale já bych tady jet nechtěl, protože mně se tam nevejdou nohy, no, jako co na to mám říct, je to nějaký nízký, jo, tam, no, jako já jsem zase lopata, to je prostě hrozný zlobr, jo, tady si můžete nastavovat klimatizaci, topení vlastně zadku, hele, už se mi vyplo právě auto, šetříme, že jo, energii, takže tady si nastavíte klimatizaci a to je asi všechno, co bych mohl říct, vlastně tady nic moc nenastavíte. Zase zmiňuji ty stříbrné prvky, mně se to nelíbí, kdyby to bylo všechno v černém, ale to je otázka osobního vkusu, to není chyba toho auta, ale asi chyba u mě. Otevřeme si kufříček, ten se automaticky zvedne, bohužel tady je jenom taková ta malá děura, přes kterou vlastně musíte se vohnout, když chcete a kufr je poměrně veliký, ale opravdu přes tu nákladovou malou díru vám tam může plno věcí vadit, nedostačující. A tady je takový malý místo na dobíječku a dobíjecí kabely. Není to vůbec hluboký, jako třeba v Tesle, taková ta studna děura. Jo, ale lepší než nic, no, už to tam nedám. Jako jo, protože na to byl speciální jediná možnost chvat a nebudu to řešit, oni si to srovnají. Jo, takže největší nedostatek je tahle děura do kufru.
Máme za sebou tu trasu, kterou jsem jel, bylo to 50 km, jel jsem to nějakou hodinku a průměrnou spotřebu jsem měl kolem 32 kWh na 100 km, to jsem vám uváděl i v tom videu předtím, o té kaplice, kde jsem popisoval. Nějaký pocit. Auto na mě působí velmi komfortně, pohodlně, dokážu si představit s tím jet opravdu 1000 km, i když samozřejmě ne na X, jak řeknou prostě fosilomaniaci. Není to urážka, to fosilomaniaci, ale když spalujete nějaký palivo, tak je to fosilní palivo, takže tomu říkám fosil, jako tomuhle říkám baterkáč. To je jenom tak malá odbočka. Auto na mě působí velmi pohodlně, komfortně. Já jsem si myslel, že je to ještě trošičku houpavější, měkčí, než to bylo, ale možná je to tím, že jsem nedokázal za tu chvíli najít nějaký to správné nastavení, nenaštěloval jsem si měkčí podvozek a tak dále. Ale auto bylo poměrně tichý, i když samozřejmě přední a zadní motor jsem při akceleraci slyšel, takže není to úplně 100% odhlučnění. Ale co mě překvapilo, je aerodynamický hluk při jízdě. Od pneumatik necítím nic, neslyšel jsem nic, nebo jsem si to aspoň nevšim. Ale při rychlejší jízdě opravdu je slyšet docela dost ten obtékající vítr. A u tohle konkrétního auta, tady u řidiče okýnko, někde asi špatně utěsněno nebo něco, při 105 km a více začal nepříjemně pískat. Je to slyšet i na tom videu, který jsem vám sem dal z té jízdy. Takže to je taková nepříjemnost, ale to je asi problém jenom konkrétně tohle auta, protože to dělá pouze na téhle jedné straně, nebo jsem si u toho na druhé straně u spolujezdce nevšiml. Ale to se dá snad poměrně vyřešit. Takže shrnutí. Infotainment mě hrozně moc baví, je rychlej, středový displej, i když to je ta základní verze, není to ten mamutí přes celou tu přístrojovku v tom skle, ale to stojí snad 200 000 příplatková cena a nejsem si jistý, jestli to za to stojí. Ten infotainment, ta rychlost a ta grafika se mi moc líbí. Je to rychlý, je to intuitivní. Za 20 vteřin jsem věděl přesně, kde co najdu, kde co mačkám. Je to všechno v češtině, ovládání hlasový je v češtině. Kaplička, taky výborný displej, můžete si ji nastavit, konfigurovat různě. Různý budíky, můžete si tam dát mapu, nebo jenom do středové části mapu. Takže těch možností je hodně. Pardon. Co se týče prostoru pro mě jako Helmuta, prostoru famózně, na kolínko, krásně místo, netlačí to, není tady nějaký kolenovomrt jako je v Enyaqu. Takže to si pochvaluji, to sezení, spolujezde to samý místa, prostě habaděj, sedačky výborný, luxusní, dá se tam nastavit snad 1000 možností. Místo vzadu na spolujezdce, místa docela dost, na mě ne. Na mě, za mnou prostě místo není a i problém mám s hlavou. Když je zatažená ta roletka, to mám teď roztažený, tak škrtám, mám to prostě ten hadr nebo tu látku, prostě fakt kontakt. A když je to roztažený, tak se vzadu škrtám posledníma chlupama na mý hlavě o to sklo a docela to i studí, jako chladí, jo. Ale když se jako lehnu, když spím, tak už ten kontakt není. Ale říkám, kdo, já bych vzadu v životě neseděl a kdo má 190 plus a tam se vozí prostě děti většinou, anebo normální lidi, to znamená mezi 170 až 180 cm. Jo, všechno nad 180 je zbytečný a je to hnusný. Jo, takže to i k tomu sezení. Trošičku výtka je, že moje obrovské nohy 49 se nevešly pod sedačku řidiče. Je tam prostě málo místa na ty špičky, ale to je zase moje tlapa, jako Bigfoot, jako jo. Takže zase můj a jenom můj problém. Největší nedostatek u tohohle auta já vidím v tom kufru. V tom malým přístupu do toho kufru v té díře. EQS-ko, což je jako větší bratříček tohle EQE-čka, má klasický, já fakt nevím teď ten název, že prostě pátý dveře se vám zvednou včetně toho skla. U tohohle se vám otvírá jenom kousek toho zadního mrcasu, co tam je, takže je tam taková děura, že si tam musíte vohnout, takže když chcete teď to přeženu, tam dá lednici, tak ji tam prostě nedáte. Když tam budete chtít dát klec pro psa, tak to tam nedáte. Je to opravdu na bágly, na kufry. Kufr je poměrně dobrý, veliký, dostačující, ale ten vstup je prostě problém. Takže velké shrnutí závěru.
Software infotainment, výborný, přehledný, rychlý, sezení, luxus, hrozně místa, použitý materiály, pěkný, na mě je to až moc snobácký, nemám rád různý stříbrný pičičundy, mám radši, když je to všechno v černém, ať je to klidně plastový, ty ovládací prvky, jo, když je to ten takový ten ušlechtilej plast, jestli to vůbec jde říct, ale aby to prostě nevypadalo jak někde z AliExpressu za 3,90, tak ať je to klidně černý. Mně osobně ani nevadí, když jsou pěkně udělaný s texturou tvrdý plasty na určitých místech, protože se na jich nedotýkáte na ty místa, tak ať to tam klidně je. Jo. Tady je to všechno v nějaký ty biokůži a tak dále. To fakt je to až moc na mě snobácký. Úplně se tady prostě zlobr a opičák jako já a primitiv necítím. Ale zvyknul bych si. To zase jo. Takže mě osobně ještě vadí ten vstup, je to nízký auto a pro mě jediná a možná volba je ta alternativa EQS UV, kde se vyřeší ty moje bolístky, to znamená kolínka, že jsem veliký, takže krásný nastupování do zvýšeného podvozku a samozřejmě kufr klasický pátý dveře, kde se vám to otevře a máte tam přístup komfortně. Takže já vám hrozně moc děkuju za pozornost, byla to krátká recenze, moc jsem se s tím nececal, měl jsem to auto 2 hodiny a natočil jsem si to video i pro sebe, abych si to pak klidně pustil a dám to na YouTube, abyste to viděli prostě, jaký to prostě, jaký já mám s tím pocity. Dokázal bych si to představit, ale ještě ta cena, tyjo, to, když tam nastavíte to, co potřebujete, tak jste 2,5 milionu minimálně, jako jo. Spíš ke 3 milionům, když jste rozmazlený jako já. Takže to nejsem úplně přesvědčený, že bych za tohle auto dal, když mě to úplně tak nějak moc nebaví, jako jo. Líbí se mi to, ale něco mi tam vadí, prostě, že bych se skoro měl oblíknout jako do košily, kravatu a do obleku, jako ne chodit Santus jako já tady v triku z Teska, jako jo. Takže to je konec, závěr, já to jdu vrátit, mějte se hezky, děkuji za pozornost a někdy zase čau.